Krásný dobrý večer, tohle je úplně jiný, jo, rozumíte? Strašně by mě zajímalo, co si teď lidi myslejí, co dole jedí ty cheeseburgery, co se to tady děje. Že se opakuje prostě sametová revoluce nebo něco takového. Hradec se rozhořil, že zboří Starbucks. Byl bych rád, kdyby to psali v novinách po té dnešní talk show. Každopádně ta bedinka nám nejde, už nám asi ani nepůjde. Vy se musíte nějakým způsobem jako snažit. My budeme mluvit pomalu, abyste nás slyšeli i tamhle. A teď už to je dobrý, jo? Ale vůbec nic se nezměnilo, víš to? Pomalu a bude to super. Děkuji, já miluji vždycky, když je nějaký učitel moderování v první řadě. Pomalu. Děkuji vám. Přátelé, mám hezkou neděli už jenom proto, že vás sem přišlo tolik. Děkuji vám moc. Mám hezkou neděli taky proto, že dneska přijela Aneta. Koukněte se všichni, se otočte, tamhle ta paní, která teďka mává, ta je tady poprvý dneska. Za to jí netleskejte. Můžete jí zatleskat. Říkala, že se na to strašně těší. Tak jí to pojďme zpříjemnit, teď je rudá. Tohle to nezapomenete, Aneto, do smrti. Říkala, že se mnou tráví večery ve vaně. Tak jsem jí říkal, že je škoda, že o tom nevím. No, pojďme na něj. Jste připraveni? Přátelé, důležitá věc. Jakub Kohák se musí uvádět správně. A to tedy musíte vyjmenovat všechny jeho přednosti. Takže teďka jsem na jeviště. Vy za chvíli přivítáte na jeviště tím potleskem, který jsme se naučili. Herce, dabéra, režiséra, moderátora, sportovce, instalatéra, baviče, komika, lidumila, ombudsmana a magistra umění. Dámy a pánové, Jakub Kohák! Děkuju. Pojďte, Turi. Neštějte se. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za váš nelíčený, frenetický potlesk plný lásky. Děkuji. Jakube, přijde mi to, nebo tak trošičku přecházíš do Daniela Nekonečného v tomhletom? No, možná nejenom v tomhle tom, prostě přecházím do něj, ale to není nic špatného, naopak Daniel byl vynikající člověk, takový ryzí, solitér, originál, dobrý člověk to byl. Nicméně jako v kostce jsem ještě neseděl, tak snad nespadnu, no. Tak děkuju ještě jednou, krásný den, já jsem se doslechl od tebe, že to je vůbec jako první tady akce, že ano, tohoto typu. Takže no. Já jsem takový, řekněme, prospektor, že ano, průzkumník a výsadkář této show zde ve Starbucks Coffee, jestli dobře čtu. Dobrý den. To je potlesku, ježišmarja, už toho nechte. Jedna z výhod Jakuba Koháka je, že nepotřebuje moderátora, takže já se ke slovu moc nedostanu, ale to vůbec nevadí. Já jsem se tě chtěl zeptat, co jsi to dal, prosím tě, za kafe, jestli by si mohl říct i lidem. Jo, to já nevím přesně, já jsem nic tam nechtěl, žádnou tu příchuť, takže je to normální, asi kafe se mi zdá. Asi jo, já nevím. Já jsem se chtěl zeptat. Já měl těžký večer, takže já... Včera? Já jsem rád, že jsem tady, nejenom včera. Tak nic, pojďme na to. Až takhle mávnu, můžeš začít. Teď. No počkej, je pravda, že dělat talk show v neděli, po pátku a po sobotě je náročná věc. Odvážné, ano. Tak my to zvládneme, ne? Jsem rád, že mluvíš za nás za oba. Ano. No, prosím tě, to mě zajímá, když jsme u toho kafe, ty kafe piješ normálně nebo ho nepiješ? Já právě nepiju ho moc, ale co jiného si tady mám dát, že jo? Kuba Libre tu nemá, tak jsem si dal kafíčko, no, jestli se neurazíte. Lepší reklamu musím tady udělat, nebo... Tak jo, to musíme udělat, jo? Nemusíme právě, ale tím, že jako vlastně nebylo nic jiného a musel si to dát... Tak jo. Já si ještě něco dám potom časem, ne? Dobře. Tak jo, děkuju. Buďte na to připravení ve Starbucksu tam vzadu. Tak až mávnu, tak může začít. Tak teď. A už to začíná. Tak. Jo? Mě už to máte. Kolikrát budeš ještě prosím tě mávat? Můžeme začít teď. Teď. Když jsme u toho pití, ty máš nějaký svůj drink, je to pravda? Zaznamenal jsem to. To je pravda, pozor, to je zajímavá věc. Takový můj kamarád jeden mi navrhnul, že se seznámil s nějakým člověkem, který má jakoby malou továrničku na výrobu plechovek a pití do těch plechovek.
a vymysleli jsme, že budu mít svůj drink, ale tak nějak jsme se to rozmáchli a těch drinků už asi 15. A protože se mě při fotbale, protože hraju výborně fotbal, říká portugalsky Coutinho, jako Ronaldinho, nikoho jiného už neznám vlastně, takže Ronaldinho a Coutinho, tak se vymyslel, že to je Alcoutinho, jakože alkohol a Alcoutinho. Takže teďka Alcoutinho je to asi 15 příchutí, tady něco hučí. A není to to, co si myslím, je to prostě, že tady jenom hučí nějaká věc. Nicméně, ne, ani jeden z nás jsou to není. Různý drinky a místo je to třeba jako mojito, ale je, protože je to jako kohák, takže je to jako kochito, nebo Cuba Libre je jako Cohy Libre. Pak je tam Aperol Spritz, tak je to Aperolíňo, no prostě taková jako řada drinků a chystáme se zaplavit tím svět teďka. No a ta značka se jmenuje jak? Ale jsou tam i nealko, pozor. To se jmenuje nealkohíňo. A proč zrovna tady paní v první řadě by měla pít nealko? Ne, tady pán, jako chlapec. Jo, jo, na chlapce, tam. No, jasně, no, na chlapce, jo. Ano. Protože zase nabádat lidi, aby pili alkohol, to taky není úplně fajn, takže jsou tam i řada, je tam i taková nořada, mikrořada nealkoholíňo. To jsou dva drinky a tam ten druhý je 15. Jak se jmenuje? Ta značka se jmenuje nealkoholíňo. Alkoholíňo. Alkoholíňo? Takže jsi to nechal patentovat? No, ano. Ano. Je to patentovaný, už to nikdo nemůže ukrást. Až kdyby chtěl někdo rozjet druhý Alcoutinho, tak máte možnost, jestli to furt je to tak, je to nenechal tak. Patentovat, ale třeba příště. Ano. Prosím tě, zvláštní věc, kterou podle mě o tobě lidi nevědí. Vy vůbec, o mě už se ví všechno. No kromě, jako tohle se ví ale málo, co chci aha, říct. Aha, tak povídej. Jakože víte, že Jakub napsal 4 knížky? Aha. Víte to? To koukáte, co? No oni dělají, že vědějí, ale nevědějí. To já poznám, jo, zase. Já jenom vypadám jako blbec, ale jako nejsem. Ano, je to tak, takhle, 4. Oni... Fani začala tleskat. Oni tomu... jsou ty knížky 3, ale ta jedna vyšla jako ještě pestý. Jednou, takže oni vyšli 3 vlastně. Ale říkej 4, ono to zní líp. Takže 4. Počkej, jedna knížka vyšla 2x? Ano, dotisk. Jo, bylo to, kolik se toho prodalo, to se pochlup? 200 kusů. Bylo potřeba dotisknout. No jo, takhle já žiju, no. Jiní prodávají třeba, jako jiný jako prodávají třeba jako 100 tisíc a já 200. Já jsem skromný, mně to stačí. Dobře, prosím tě, chci se tě zeptat, ty jsi na zadní stránce té knížky si napsal, psal si tam nějaký úvod a pod to si se podepsal jako Jakub Kohák, Haša Šíra nebo něco takového? To vůbec už nevím, to si nespomínám, ale vím, že jsem tam napsal, že komu se kniha... po přečtení, jako nebude líbit. Líbit, tak co tam bylo? Že mu, no, že mu vrátíš peníze. Prachy. Ano. To jsem taky chtěl načnout. To jsem si srandu. Jo, počkej, no. To jsem chtěl načnout, tohleto nikdo téma. Ještě se nevozval zatím. Doufám, že nejste s těma knížkama tady všichni. Co? Já do tohohle... To by byl podvod. Já do tohohle nechci rejpat, ale... Jak je to vysoko? Jo, tak to skočím snad, no, dobrý. Já vám uteču. Skočím do rododendronu tamhle a už mě nechytíte. Prosím tě, já jsem četl ano. Svět podle Koháka, tvojí knížku. Je to tak. To je knížka, ale je to i pořád na Evropě 2. Ano, já s vím. S kterým slavíme úspěchy nesmírného charakteru. Tam jsi ombudsman. To můžu říct, protože se to nedá jako změřit vlastně. Kolik lidí se na to, teda kolik těch poslouchá. Nicméně tam jsem ombudsman už byl, teďka to je jakoby rubrika Svět podle Koháka a tam si povídáme, o čem chceme. Dobře. A já to jako hodnotím, no. A já jsem četl tu knížku a právě když jsi tam psal o těch penězích, tak jsem si říkal, že bych ti řekl... Musíš ale vrátit tu knížku samozřejmě. Tobě? No jako já ti dám ty peníze zpátky, že ty vydáš tu knížku, to není jako... No to asi nebude problém. Že si ji necháš a já ti dám peníze. Takhle tenhle ten svět nefunguje. Dobře, no tak ne. Tak. Já tě podpořím, když už si udělal 200 dotisků, tak já si ji teda nechám. Je to abyste, tak, hodný člověk, hodný kluk. Kdybyste někdo z vás něco třeba se chtěli optat, nebo něco chtěli poradit, nebo něco někde přidržet, tak se neváhejte se ozvat, že jo? Ano. Děvčata třeba vy dvě tady. Zrovna tyhle dvě. Vy dva ne, chlapi třeba. Tak. Můžu dál, jo? Pojď. Dobře, no, tak prosím tě, zajímavá věc, nerozumím tomu, že člověk jako ty šel na vojnu, protože ty šikovný se říká, že se z toho vyvlíkli modrou knížkou nebo nějakou výmluvou. Je to tak. Tebe tam donutili proč? Vyvlíkli a já tohle to nějak nemám jako v povaze, takže když je prostě nějaká věc postavená přede mě jako před chlapa, jako před muže,
tak se tomu postavím čelem a v tu dobu byla vojna povinná a mně přišlo takový hloupý a nemužský se tomu nějak vyhybat a třeba jít na nějakou tu náhradní civilní službu, kam chodili mít třeba mý kamarádi, ta byla na rok a půl, vojna byla na rok tenkrát, tak já jsem si prostě řekl, tak co, tak půjdu na rok na vojnu a šel jsem na rok na vojnu. A dobře jsem udělal. No, jsem teďka voják, jsem zabiják v záloze. Kdyby nás někdo napadl, tak já neuteču, jako ty Afgánci. Položím život jako za naší vlast, to myslím vážně. Tady se většinou, ano, tady Jakubovi většinou tleskají lidi. Zajímavá... No, trošku bych se schoval možná, ale víte jak. Ale víte co, bojoval bych takhle. No. Zajímavá věc. Ano. Ty jsi byl, prosím tě, u letectva. U letectva, kde jinde? Elita vojska. Kam jinam mě mohli dát? No jistě. K letectvu, v armádní letiště k Beli, pěkně do kuchyně jsem šel a tam jsem byl nádobí. Nicméně předtím jsem byl ale u bojový letky, ale tam jsem zlobil, utíkal jsem vždycky a oni mě zatrest. Podle nich zatrest, ale vlastně to byla výhoda. Dali do kuchyně, no. Takže tam jsem potom strávil 3 měsíce poslední. Ale předtím jsem byl 9 měsíců normálně u bojové letky. A víc o tom už nemůžu říct. Jsem vázán vojenským slibem o mlčenlivosti. Kdybych vám to řekl, tak bych vás tady musel všechny pozabíjet. A že bych to dokázal. Já znám ty tajný body a to je hned. Ty vám pak ukážu ty body. To jsou jiný, ale. No nic, pojď. Pojďme dál. To je furt něco hučí. No, ne, no tak já o tobě vím, že jsi chtěl být jako indián malej, takže možná jako tyhle ty zvuky ti nejsou to úplně... To je taky pravda. Víš, ne, že to hučení ti vlastně nevadí, oni mají takový jako rituálový písně vlastně tohohle hučícího typu, nemají? Pojďme dál. Já se po té tajní službě bojím na cokoliv jiného zeptat, než na ty indiány. Tak už jako... to začalo i pískat, a to nevadí. Služba byla dobrá, jakoby ruku na srdce. Když to byla povinná vojna, tak vlastně pro kluky, když jim je 18-19, tak ta náplň té vojny není taková, aby ten rok to vlastně vyplnilo nějaký jako smysluplně. Takže dá se mluvit o tom, že ten rok byl jakoby trošku jako ztracený. Nicméně, kdyby dneska udělali vojnu třeba na 2 měsíce, 1, 2, 3 měsíce, tak myslím, že by to bylo jako v pořádku a ty kluky by to nějak jakoby trošku zocelilo nebo nějakým způsobem připravilo nebo přerodilo. Počkej, z chlapce na muže. Ti nepřijdu zocelený dostatečně, nebo ne, co? Ne. Ty bys tam nepřežil ani v týden, kamaráde. V letecký kuchyni? To není o kuchyni, by si přišel, by si čumil, co se tam děje. No ne, počkej, ty mladý... My jsme si tě podali, vole. Tady machruješ, vole, tam jsi se posral. Omlouvám se, děti, za ta slova. Ale teď jsem trošičku voják na chvíli a k tomu ta mluva patří, že? A on podle mě ví, co jde, on už to zažil podle mě párkrát. Ne, z těch se ještě asi vojna týkat nebude. No nic, pojďme dál. Pojďme dál. Jak je tam další téma? No další téma tady máme... Milování. Ne. Pojď. Ty jsi z toho víkendu, jestli takový... Nemusíš reagovat na všechno, co ale povím. Pojď, je to tvůj pořad, pojď. Jeď. No teď já vím, no další téma není milování, ale reklamy. Tak. Dobře, máme. Prosím tě, no ty máš, ne my. Máš perfektní reklamy, díky nim tě v podstatě známe. Oni vždycky ty lidi říkají, a ten Kohák, kde se tak jako vzal? Dá se to tak říct. No díky těm reklamám, že Zadarsko, Kanič a tyhle ty podobné věci. Ano. Prosím tě, já jsem jenom chtěl tady lidem říct, že jsi za to dostal spoustu cen. Že jsi byl třeba ve výběru mladých režisérů v Cannes. Ano, a to mi bylo asi 35 let. Ale byl jsem ve výběru. To jsi byl ještě v té kuchyni na té vojně. To znamená, že u reklamy se to bere tak, že když je režisér. Může mu být kolik chce let, ale když natočil zatím v životě třeba do 5 reklam, tak je braný jako režisér mladý, to znamená profesně mladý. To znamená, vy když se rozhodnete třeba, já nevím, já mám 50 a rozhodnete se, budu režisérem reklam a natočíte 3 reklamy, tak jste v tom světovém ranku braný jako mladý režisér, dokud nenatočíte víc než 5 reklam. Takže já jsem začal pozdě docela točit, ale natočil jsem ji třeba 3-4, takže jsem se dostal do výběru Young Directors, ale to bylo jenom tu profesí, ale ne tím věkem. Tam může být třeba chlap kolem 50 a je furt mladý režisér. No dobře, a co ty 4 sošky Anděl?
To je zase něco jiného, to jsou za hudební videoklipy. Jo, to je za hudebními videoklipy. To jsou hudební videoklipy. No dobře, ale furt je to tvůj rukopis. To je pravda. Já furt čekám, kdy ty lidi začnou tleskat za ty ceny a ono se ne, furt ne, to není potřeba. Nicméně je pravda, že mám andělů víc než leskrý zpěvák, že? A to není... To zabolí, to zabolí. To není vlastně soutěž pro režiséry, ale pro hudební ceny, že? Ale i tak se mi podařilo vyrvat jim ze chřtánu 4. No jo. Teď si vem tak, kdybych zpíval třeba. To by bylo andělů. No počkej, ale ty jsi zpíval. Pokud si správně pamatuju, pravda, vlastně. Včera večer. Já jsem na to zapomněl, včera večer jsem zpíval, to je pravda. To možná taky, ale já včera... Za to by nic nebylo, ale... Já jsem včera večer koukal na film Instalatér z Tuchlovic. Dávali? Já jsem si to pustil jakoby kvůli tobě. Jsi statečný. Ne, to je jediný film, kde Jakub hraje hlavní roli. Jediný film, na který se dá jako koukat. No počkej, já Rambo jsem... a Instalatér z Tuchlovic. Bál jsem se toho. V Rambovi jsem ještě byl mladý, no. Tam jsem byl ještě mladý. Rambo a Rocky, to mě ještě nemusíte poznat. A tam jsem tě nepoznal, ještě vidíš to, no. Tak, bylo jako dobrý maskování. Ale jako ty zkušenosti ty zůstaly, ne, z tohohle filmu? Naprosto, naprosto. Já se věnuju málo tady vám, tak já teď budu takhle chvíli. Jo, jo, jo. Jestli jsem se doteď cítil blbě, tak teď je to úplně jako super, ty vole. Já se zase vrátím, já takhle budu jako pokryvat. Jo, tak já to budu moderovat tamhle pro tu panenku v tom logu, jo. Tak, prosím tě, můžeš. No otoč, klidně si tam, otoč mě, to taky, mě taky nezajímáš, Jakube. Chtěl jsem se tě zeptat, když už jsme u toho, v tom Instalatérovi si zpíval tu úvodní písničku k tomu filmu, víš ano. To? No. Tam mě donutil pan režisér, on to vymyslel tu písničku, napsal text a hudbu jeho kamarád a nápad měl, že to naspívám já, což bylo výborný, ale mučil mě asi 50 hodin a furt to chtěl jakoby, trošičku ještě víc na, jako na křáple a už zase mu a normálně mě jako mučil a vyšlo z toho tohle, z toho nakonec. Nicméně podle mě to byl jako letní hit toho léta, akorát si toho nikdo nevšiml, bohužel. Ale podle mě to normálně mohl být hit jak prase. Tohle mělo vyhrát anděla. Podle mě, no, škoda. A třeba se to je, ještě jako chytí, třeba jako ABBA má taky písničky starý 50 let a pořád to je dobrý, takže... No ABBA to teďka dává znova dokupy. Zaspané, potrubí, pružinou pročistím. Myslím, že to je dobrá písnička. A řekni jim ještě ty nástroje, který jsi tam vyjmenovával. Pamatuješ si to sikovky a tyhle ty věci? To už vůbec nevím. No ale... jsem se musel naučit kvůli tomu filmu, jakože o tom mluvím tam, koudel, ale už jsem to zapomněl. Vím, že francouzák je klíč s otočným něčím, ty vole, už jsem zapomněl. No nic, to je jedno. Francouzák je klíč s otočným něčím? Má to jako hlemežde tady, má to jako hlemežde to má. A tím hlemežděm to jako nastavuješ... Francouzák je pro spoustu lidí něco jiného, jakoby. Kurva, nepřeruši mě. Je to klíč, kterým ten rozpor těch zubů vlastně tím hlemežděm jako nastavuješ. Jdeš to sikovky, to dělá jinak, no. A už nevím jak, ale tam v toho filmu to vysvětluju, že jo. No, a spousta lidí to bylo dobrý, že jsem se někde byl jako nějaký jako besedě, tak se ptali, jestli jsem byl nějaký jako kurzu, tak jsem jako lhal, že měsíční kurz jsem jako prodělal, že jsem jako schopen opravit všechno, vanu, potrubí, normálně, tak lidi si mě vážili chviličku. No počkej, ale někde si říkal, že v těch Tuchlovicích žije skutečný instalatér, podle kterého jste to natočili. My jsme to dokonce točili u něho doma. Takže jsi se s ním poznal? No samozřejmě. S Frantou? Byl, on se jmenuje jako Timothy Šulko. Jak? Timotej Šulko. A je to celý podle něho. Timothy Šulko. A pak má ještě, pak je to ještě podle jednoho člověka, je to vlastně taková, řekněme, takový spojení dvou jako zvláštních lidí, což taky je kamarád pana režiséra Vorla a on tyhle ty dva lidi jako spojil a jejich životní osud jakoby napsal do jednoho a točil to právě u toho Timothyho, u toho originál instalatora, takže já jsem byl v jeho jako baráčku, takže vlastně to bylo všechno autentický. Tam ta dílna, to je přímo jeho, ty jeho záchody, tam všechny šrouby, všechno bylo jako doma u něho na zahradě a bylo zajímavé, že my jsme u něho točili třeba 3 neděle a třeba po 15 dnech se najednou brzly dveře a vyšel třeba 110letý pán takhle a takhle šel a já úplně jsem koukal. Kde se tady vzal, ty úplně jako dědeček, ťapi a někam takhle zašel. No, ty vole, co to bylo? A ten Timothy přišla, jo, to je můj táta. A nikomu neřekl, že tam ještě jako bydlí ještě nějaký pán. A on tam jeho táta měl jako komůrku,
tam se nechodilo, točilo se jako v kuchyni, v obýváku, někde nahoře a nikdo nevěděl, že tam ještě celou tu dobu s náma pán. To bylo dobrý. Je krásný film, pokud budete mít čas, podívejte se na to. Na čem to už všichni viděli samozřejmě. Jo. Kdo z vás to viděl, zvedněte ruku. Lepší film neexistuje. Lepší lhát bych řekl. Někdy. Neexistuje lepší film. Ale na ČSFD to trošku zdrchli, jako tam tomu dali snad 50. Tam tomu nerozumějí. Ano, to bylo potřeba ještě říct. Nerozumějí tomu. No. Jakube, to nevadí. Jakube, takovej oslý můstek, tady tvoji maminku hrála Eva Holubová. Ano, Eva Výborná. Eva Výborná byla v té roli. Jo, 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 moc jsme si jako zkamarádili. Byla jako to... No, vypadáš řekneme, jako její syn, o tři hlavy vyšší. De facto jo, mohl by. Tam je dobrý, že nebyl zmíněný tatínek, takže vlastně já klidně můžu být po tatínkovi. A tohle je zajímavá věc, co jsi řekl, protože ve filmu Teorie tygra si hrál syna Jiřího Bartošky. To je pravda, no jo. Tam tě prosím... Tam mě asi poznáváte, ne? Tam ta podoba je neskutečně přesná. Je to vybraný skvěle. A myslím, že je na tu roli a na to, že tam se mnou hrál Jirka Bartoška, hodně pyšnej. Vidíte to? Že jo? No, vidíte to. Pak mi říkal, jsem rád, že jsi mi hrál syna, bez tebe bych to nezvládl. Já jsem někde... Škoda, že jsem tě nepotkal dřív, říkal, kde já jsem mohl být. A nechte to, holky, Jirko. Co se na tohle dá říct? No, nic. Já jsem taky nic neřekl na to. No, v nějakém rozhovoru jsem se dočetl, že naopak tam si na pana Bartošku nadával, že během natáčení všem herečkám kupoval zmrzlinu a tobě prý jako ne. Jo, tak to se stalo jednou, no, že tak. Prostě ale tak, bože. Na mě pozapomněl, ale mě to nevadí. Nevadí ti to, dobře. Ne, to se stane. Pojďme dál. Jakube, nedávno byla olympiáda. Nebyl jsem. Jednoduchá otázka. Nebyl jsem povolán. Není to škoda? Měl bych na to fyzicky samozřejmě, ale a psychicky nevím. Taky. Asi nechtěli víc jako medailí nebo co. Prostě mě nepovolal, mě žádný sport mě nepovolal do svých řad, taky to nechápu. Prosím tě, ví, Lukáš. Že se podívej se na to tělo. Hlavně ty boty s těma myšema, to myšema jsem řekl. To je Mickey Mouse. Mickey Mouse, no, no. No. Ten mě úplně rozdrtil. Olympiáda dobrá, bojovalo se, ale teďka jsem sem jel a skončila paraolympiáda. Tam získali asi 8 medailí, to je něco. Tak gratuluju, na dálku. Tam mě taky nepovolali a fyzicky bych měl spíš na tu paraolympiádu teda. Což je teda... Po dnešku a po včerejšku pravda teda. A nějakou konkrétní disciplínu by si tam vybral? Já si věřím hodně na basketbal, protože ten jsem hrál celý život. Tam jsem opravdu nesmírně talentovaný a jako platný hráč. Dokonce se mi říkalo čarostřelec. A dokážu o sobě jako tvrdit, že jsem rozdílový hráč. Mluvíš o té paraolympiádě nebo ne, o té normální? Normálně o zápase, rozdílový hráč. Teď je otázka, jestli ve prospěch našeho týmu nebo toho druhého, ale rozdílový hráč jsem. Takhle to je. Dobře, zajímá mě ještě jedna věc. Co ten Lukáš Krpálek, prosím tě, on se furt tak sluní jako na místě toho nejlepšího judisty a ví on vůbec, že ty si judo dělal? Se mu to povedlo, no, dobré. Povedlo, já vím, že on vyhrál tu olympiádu předtím. Pak vlastně nic moc, tak ty 3-4 roky furt nějak někde ho někdy porážel a zase tu olympiádu vyhrál. To je jakoby klobouk dolů, to je borec. To, že jsem dělal judo, to neví a je to dobře. Nebudeme mu to říkat. Jakube, prorazil si jako brankář Kája v okresním Přeboru? Ano, tak to je snad jasné, že? To byly skoky, co? To... Teda, oni tam žádný nebyli, oni to vystřihli, ale... Skákal jsi? Skákal jsem, fakt? Ale ono, když jsem jako skočil, ono to bylo vlastně sportovně a fyzicky tak jako dokonalý, že to nekonvenovalo tomu seriálu. Je to okresní Přebor, já jsem jako chytal jako za nároďák. Takže oni říkali, to už je moc dobrý, vole, normálně jenom jakoby se občas natáhni, spadni, takže ty zákroky dobrý, ty tam jako nebyly nakonec, no. Takhle to je, prostě, aby to k tomu Přeboru vlastně, víš, nemůžeš být jako najednou, že jo, hrát o 8 tříd líp než ty ostatní, to už vlastně nedává smysl, že jo. Takže mě upozadili, ten výkon mě trošku snížili, no a
tu chvíli vlastně už pak, vy už jste pak viděli ten výsledek, no. To okleštění se nebojím říct. Já mám jediný dotaz. Už jenom jeden. Ne, k tomu přeboru. Tak jo. Na tohle se nedá nic říct. Ten Kája bydlel snad ve 35 ještě se svojí maminkou? Myslím, že ve 40 možná dokonce. No jako ten ano, Luboš v tom instalatérovi. Ale to jsem si vymyslel já sám, protože on tam nikdy nikdo, rodiče neměl vidět z těch hráčů. Nikdy tam nikdo není, a protože je to na vesnici ten tým, tak tam většinou všichni, většina žije jakoby buď jako u rodičů, nebo mají blízko, nebo něco. A z těch postav nikdy nikdo tam nikoho neměl. Mě to bylo jako divný, tak vždycky jsem jako dělal srandu, jakože jsem měl jako nějaký jako dialog a v tom textu nějaký věty, tak jsem si vždycky k tomu jako přidal jako srandu, jakože já už musím jít, máma na mě čeká. A tak to jako těko zamáctilo, že už tam jako nechali a vlastně s tý mámy se vlastně stala vlastně taková postava, která tam vlastně ani nebyla. Ona tam jako vlastně vážně nebyla, ale tím, že jsem ji jako zmiňoval, ta tam vlastně byla. Chápete to, ne? No. To je chytrý publikum, tohle no. To oni vědí. Takže ale ona tam nebyla. Ale vlastně tam jako byla. Jo? No. Ještě jednou pro ty vzadu to řeknu. Hele, otázka měla znít tak, ano. Kája byl u maminky do 30, do 35, do kolika, ne, je tam to není ta otázka. Kdyby mohl, je tam do dneška. Bohužel seriál skončil. Kája mě nezajímá. Aha. Chtěl jsem se zeptat na Jakuba Koháka, do kolika byl u rodičů. Čověče. No, popravdě. Když se podívám ještě jako dneska na sebe, tak klidně ještě se tam jako přikomejtnu. Jo. Když mám doma stopku, tak... Že ano, že trošku pozlobím, ne? Však to znáte, ne? Pozlobím, tak šups. No. Jinak já už jsem se odpoutal velice brzo, už třeba ve 33 už jsem šel. Já si myslím, že když vztah funguje mezi rodiči a dětmi, tak je úplně jako zbytečný nějakým způsobem násilně si říkat, už mi je 18, chci pryč, když vlastně ten vztah je krásný. Třeba v Itálii ty rodiče a ty děti a ty generace žijí spolu v jednom domě třeba celý život. A tam je ta rodina, ta funkce té rodiny funguje na jiných principech a je to tak dobře, že prostě je velký oběd, velká večeře, sejde se dědeček, babička, vnoučata, pravnoučata kolikrát a ta funkce té rodiny, což já si myslím, že je dobře, je, jako funguje a ty děti poslouchají příhody dědečků, babiček, vědí, odkud ta rodina vzešla, co se kdy komu stalo a tak dále. Dneska je to většinou jako zpřetrhaný, občas někde vidíte babičku, dědečka, ale už to vlastně nefunguje a ten svět se trošičku přiklaňuje někam jinam, což asi tak má být, ale já jsem spíš takový jako staromilec a kdyby to šlo, tak jsem ve velkém domě s prarodiči, kdyby to šlo. Toť filozofické okénko. Tak, samozřejmě. Dnešního večera. Maličkost. Děkujeme, mistře. A. Kdykoliv. Můžeme se vrátit ještě k těm reklamám. Vraťme se, kam budeš štít. Zajímavá věc pro ano. mě, kterou jsem zjistil, četl jsem nějaký článek zase. Já teďka budu k vám chviličku. Jo. Ano. Tady. Jaký to tam je dobrý, jo? Je. Někde jsem se dočetl v nějakém článku, ještě? Že si... odmítnul tenkrát režírovat tu legendární reklamu s tím prasátkem vánoční. Ano. A stejně tak reklamu s tím pejskem Bobíkem, který ho tam je. Pak snědí ty Asiati. Ano. Co tě přimělo k tomu, aby si to nevzal? Já mám na tuhle tu práci, na všechny jako nějaký jiný pohled někdy svůj. A mě tam vadilo, že u toho Bobíka, že vlastně, jak přišli do té restaurace a ona jako nějak odložila toho pejska, takže vlastně oni ho uvařili, toho pejska. To mi vlastně vadilo, že ten vtip jako vzešel z toho, že nějakým způsobem jsou Číňani jako braný, jako že jedí psy. Nebudu komentovat, jestli ano, anebo ne, ale mě to v zobrazení reklamy vadilo. Tak jsem to prostě odmítl a u toho prasátka to nějakým způsobem mi to kamarád nabídnul, on to vymyslel a já jsem najednou nějak něco blesklo, že ten chlap tam jde krást ten stromek. Že tam jako jde potichu a... krade stromek, já nebudu točit, tam se krade stromek. Takže já jsem se na to díval tenkrát. Ale to, že to natočili hezky a funguje to, to je druhá věc. Natočili to hezky, pěkně, to je pravda, ale já jsem do toho nešel. Dobře. Jakube, mám tady napsáno, že pravidelně píšeš fejetony do časopisu Žena a život. Jistě. Čemu se smějete, holky?
Oni se smějou hlavně chlapi. Kdo jiný ale... vám má radit, když ne já? Který vás dokonale zná. Chtěl bys si nějakou radu konkrétně, když tady vidíš ty dámy, ženy, dívky? Něco tě radu? Napadá? No? Já bych chtěl radu nějakou určitě. Když se mi něco poradí někdo, já rád si to poslechnu. Tak až potom, když dobře, tak si to potom rozmyslím. Na parkovišti. Dobře. Já tam píšu co takový... na parkovišti? Mi daj radu. Nicméně já tam píšu vždycky takový pojednání, vždycky mi ta šéfredaktorka napíše, o čem je hlavní téma toho vydání. A já vlastně v tom duchu napíšu takové nějaké pojednání, jak to vidím já, no. Můžeš dát nějaký konkrétní příklad, jaký téma se rozebíral naposledy? Ne, momentálně ne, člověče. Co tam je třeba? Co tam bylo? Mě zajímá konkrétně, jak radíš. Nějaká, myslím, že třeba téma jednoho toho vydání bylo, prosím tebe, nějak jako milostné něco, jakože milostné splanutí mimo manželské. Tak tomu jsem se pustil na hodně tenký led, ale tak jsem z toho vybrusil nějak, no. Ale konkrétně nic říkat nemůžu. Tak já byl na vojně, já jsem slíbil, že nebudu nic říkat. I tohle vám zakázali všechno, na vojně říkat? Mám zakázáno. Dobře. To tak. Mně je to jedno, já vidím, že lidi to zajímá. Ježišmarja. Aby ne. A mimo to ještě píšu do novin Metro, takový sloupky a zrovna jeden vyjde v úterý a to musím napsat dneska, aby to zítra oni dostali a vytiskli, aby to vyšlo v úterý. Takže mi přišla právě SMS-ka, pošli nám sloupek, protože já to vždycky píšu na poslední chvíli a oni mi třeba píšou do neděle do půlnoci a já už vím, že jim to stačí do pondělí do 12 hodin. Takže to ošolíchám a oni píšou v 11:30, kde je sloupek a já už to tam bude. A když vidím, že ještě není tak zlé, tak do dvou najednou. Já úplně ten deadline úplně posouvám, že ještě nevím, o čem budu psát. Možná právě o vás. O naší tady dnes, jako dnešní jako debatě. Kdo ví? To bychom byli rádi, že? Ježišmarja. Napište mi. Víte co? Napište mi na papír jako jména všichni a já vás tam všechny napíšu takhle. A mám to hotový. Ono to má být kolem 300 slov. No, to je jako rád tohleto. Jestli vás tady jako 150 krát 2 máte dvě jména, mám hotový sloupek. Šepe, pušte mi papír z tuškou a tam pušte tam takhle tamhle odsud. Pak to oběhněte, prosím vás. Jenom Hradec Králové přítomní. A jenom jména jdu. Děkuji. Jak by se to jmenovalo? Vrabci Králové. Vrabci, Králové. Vrabci, Králové. A vrabci jsou králové ptactva, podle mě. Děkujeme. Prosím. Já jsem jenom ještě chtěl říct, jakože, Jakube, GDPR, jakoby, to nám asi vlastně úplně neumožňuje tohleto udělat, ne? Co? No to musíš podepsat nějaký papír, jakože s tím souhlasíš. To mě nikdy nezajímalo. To je nový svět, tomu já nerozumím. Já mám rád ten starý svět, co byl. Pravda. Nějaký GDPR mě vůbec je úplně uprdele, kamaráde. Že někdo někde jde, vole, něco, někde můžeme se, vole, kam jsme to dospěli, vole. Přesně. No. Pardon. Revoluci uděláme, pojďte. Me too. Ne, to ne. Me too by neudělalo úplně pozitivní revoluci, ale... Ale tak, ježišmarja. Tak... Ty jsi byl v pohodě s Me too? Já jsem s tím úplně v pohodě. Nikde nic nevylezlo? Bohužel. Co já jsem musel udělat, proto, abych se dostal tu roli v tom instalatérovi? Nemáš ponětí. A tam byl režisér. Právě. A co, stěžuju si, hej, vole. Sikovkama, jo? Pojďme dál. Prosím tě, vždycky, když tě vidím, tak si vzpomenu na to, že máš dva syny. Ano, je to tak. Kolik jim je roku? Momentálně je to 5 a 11 let. Dobře. Ale mění se to. Každý rok. Je to ošemetný. Jistě. Řekni lidem, jak se jmenujou. To je taková tvoje vizitka. Starší se jmenuje Zlatán. Zlatán
Jan Kohák a ten mladší je Wolfgang Amadeus Kohák. Máte někdo nějaký dotazy? Tak je to moderní, mně se to líbí. I když moderní to není, že? Wolfgang Amadeus už se nějaký chlap jmenoval před jako 200 lety. Takže zase tak moderní to není. A tvůj syn bude třeba daleko lepší než on? Ne třeba. Bude. Kdyby ho měl spráskat řetězem, tak bude. Vzpomínáte, jak tady mluvil o té harmonické rodině, jo? Vzpomínáme. To je furt ten samý Jakub Kohák. Jistě, že jo. No. Ano. Ale prosím tě, vidíš, o tomhle já jsem chtěl mluvit. O čem? Jeden sportuje, druhý ne, druhý je nějak jako po tobě, ne, tak jako víc. Už, oba? Už jako dřou všichni. Dřou všichni? Dřou všichni. Tam je zajímavý, že já jsem hrál basketbal, jako to už jsem říkal, jako fenomenálně, tak ten starší jakože to taky zkusí a moc mu to nešlo. Nicméně ho začalo bavit chytat brance ve florbale. Takže jsem ho přihlásil teďka z basketbalu na florbal. A takže teďka jsme v takové přechodové fázi. A ten mladší jako překvapí jako fotbal normálně, ale byla taková ta olympijská vesnička ve Stromovce a tam jste si mohli zkusit jako sporty. A byla tam lukostřelba. A normálně ten hajzl malý, vole, chce najednou střílit jako z luku. Strašný, to vůbec nevím, kde, co, jak, kde normálně, ale asi přišel na to, že se tam nemusí běhat. Jenom takhle stojíš a poink, a je to, no, tak. Tomu zatrhnu rychle. No ale to je taky olympijský sport. Je, no, ale co, no. To je tak všechno, co bych tomu mohl říct. Taky olympijský sport, no. Kolik znáš lukostřelců? Tak vidíš. Jakube, zajímá mě, ty jezdíš s partičkou po republice, pokud by to nikdo nevěděl. Je to tak. Jak jsi se k tomuhle pořadu dostal? Ty jsi tam nebyl úplně ten jako od prvopočátku, řekněme. Nebyl. Já jsem s klukama něco točil asi před 10 lety a tam jsme se tak nějak jako zkamarádili, padli jsme si do voka. A pak někde měli nějakou, myslím, že v Praze partičku nějakou vánoční, tak oni se tam vždycky zvou hosty, tak si mě pozvali a já jsem tam obstál a pak jsem s nima začal jezdit, když tam někdo nemohl, vypadnul a teďka je to fáze, kde už vlastně odešel Igor Chmela, asi před půl rokem a já jsem ho nahradil v tuhle chvíli, takže je tam teďka jakoby taková polosestava, už jako i Ondra Sokol, ten už odešel asi před 3 lety, před 4, tak je to teďka vlastně ty dva stávající Suchánek a Genzer a místo Sokole tam Bohouš a místo Igora Chmely teďka nově a... Jo, takže tak... to teďka začne mít jeho kvalitu konečně. Ne, to byl vtip, ne. To... No počkej, a takže budeš i v televizi? Ano, samozřejmě. Kupte si televizi, budu tam. Tady jsem našel, přátelé, ale karty podpisový, tak pak dostanete, kdo byste chtěli, kartičku. Že jo, nebo ne? Jo. Samozřejmě, to jsou tvoje kartičky. To jsou moje kartičky. Jakub. Tak takhle. Ale stojí to, asi budeš vybírat poplatek za to nějaký. Ne? Ani jo. Ty nejlepší věci v životě jsou zadarmo. To se o tobě ví, že všechno, co vyděláváš, jde na charitu v podstatě. Je to tak. Pojďme dál. Pojďme dál. Hele, prosím tě, já jsem si vzpomněl, že my jsme tam potkali vzadu toho pána u kina, on nám říkal, že jo. Ať pozdravíme jeho dvě děti. Ano. A jmenujou se Maxim a Emily a někde tady sedí, zamávejte na nás, nestyďte se. Maxim a Emily. Kde jste? A dál? Maxim a Emily. A ještě byli jako příjmení. Tamhle jsou. Tamhle jste. No tak, mávejte, nestýďte se, zatleskejte. Výborně, tak to jste vy dva. No. Co nám zaspíváte? Nebo tak básničku. Postavte se a zaspívejte teďka. Tak prej ne. Tak nemusíte, dobře, no. Ne, ty jsou tady dneska poprvé, ty jsem na talk show nikdy neviděl. Já jsem tady taky poprvé. Ale oni jsou tady, protože je to zadarmo, podle mě. Není, to není zadarmo, ne, že ne. Na tebe? Ne. Ne. Ono to původně bylo, ale pak všichni říkali, že chtějí zaplatit. Od nás, chápu. Je. Já bych za to taky nic nedal. Jakube, prosím tě, pomaličku se blížíme do konce. Ježiš, to je škoda. Je to škoda, kdyby se někdo na něco chtěl zeptat, tak si to připravte.
Ale nebuďte přemotivovaní, jo, zas. Ano. Známe ty extrémisty. Já mám na tebe otázku, kterou jsem ti chtěl dát vždycky. Ježíš, pojď. Blíží se... U tebe, no u mě. Nic, pojď, blíží se co? Vánoce. To jsem nechtěl řešit tady. Ano, blíží ale se... Ale jsem z toho v šoku teďka, děkuju za tu nabídku. Maličkost, blíží se... Nebo blíží se tak zlehka prezidentské volby. Ano. Chápu. Já bych, myslím, že spoustu lidí bych... Umím si to představit. Hele, děkuju. Děkuju za vaši podporu. Hele, lodičku veslovat umím, to by nebyl problém. Děkuju ti, Jakube. Prosím. Tenhle pořad bude skvětat od teď. Kouřit se taky naučím, popelníček taky nebude potíž. A ještě něco se tam dělá jinýho? Už ne. Tak to bych asi dokázal. No, ne, musíš si najít správnou partu, se kterou budete pařit na hradě, že jo? A hejtovat všechno, jo. Já myslím, že bych to dokázal asi, ne? Tak tady v tom módu, co teďka tam je, asi... A to by už je na 40, viď? Lehce. Lehce jsem to tak jakoby tinknul, jako když skáčeš jako do výšky a těma jeho patama pinkneš o tu tyčku, on se jako kejve a zůstane tam. Tak takhle mi je nad 40. Dobře, no, takže za dva roky, nebo za jak dlouho to je, za tři, nevíte, za dva, za tři, kdybyste Jakuba viděli na té volici. Navrhněte mě. To a ty, jak ono tohle funguje? Budu vaším dobrým prezidentem. A teď mě napadá, kdyby byl prezident, tak ten chlást Alcoíno, ty vole, to by lítalo. Prezidentský chlást, hej. Vodka Jelcin, Gorbačov a Kohák. Umím si to představit. Je, pěkný zítřky nás čekají. Jo, tohle bych si uměl představit. Ježišmarja. Bylo by to parádní. No ne, já jsem vlastně chtěl říct, že my jsme byli před chvíli ještě tady v talk show, ale teďka už jsme vlastně na prvním summitu. Je to vlastně... Předvolební summit. Předvolební kampaň, taková malá... Tak jeho primárky tomu můžeme říkat. Ale víš, co by mě zajímalo? Nějaký z tvých bodů? Máš nějaký z bodů, který by si zavedl hned? G-bod. Ne, mám žádný bod. Jako, je příliš brzo. Příliš brzo. Příliš brzo. Já bych sem dal, kdyby jako po zvolení hnedka by byla taková amnestie, ale ještě nevím přesně, koho bych pustil, ale něco bych jako udělal jako hezkýho pro lidi. Nechci slibovat ještě přesně co, ale... Amnestii už tady udělali jiný lidi, to by nebyla taková bomba. No ale nějakou, jako, že by řekl takový, jako by nějaký, takový, ne amnestie, jako by všeobecná, jako, jako lehká. Nějaký hezký, já bych udělal nějakou jako svátek třeba nějaký. Dobře. Svátek jako všech uvězněných, nebo? Ny Alcoíno třeba. Uvidíme, ještě nevím. Ještě je brzo na mě. Teď jsem se teprve před 5 minutama rozhodl, že budu jako kandidovat, tak teďka je to moc jako čerstvé, nevím zatím. Děkuji. Jsem se oblík špatně, sakra, kdybych to věděl. Ty Mickey Mouseový boty, úplně co? Ale tak... Ne, no co? Tak to si nemohl vědět, že se rozhodneš tady být prezident. Právě, jako... to bylo spontánní. No. Má jako stranu něho jako prezidenta aspoň, co? Takovýho nemá, nikdo prezidenta. Takhle, co? Ale tohle je originální, všichni sako, viď? Tohle je originální, je vojenská tady. Čepice je, vidět, děkuju, že si byl u letců. Jako ten účes by lehce chtěl. Ne, skvělé. To jediný je dokonalý na mě. Jakube, já jsem měl, diváci se mohli před představením ptát, těch dotazů pár bylo, ale byly to takový klasický, neustále opakující se věci, které už jsme tady většinou zmiňovali. Ano. Zaujal mě jeden jediný dotaz. A. Troufnu si ho ti položit. Ano, zkus. Dobrý den, Jakube. Mám na vás jednu věc. Miluju vás. Co s tím uděláme? Jarda. Já to chápu. Já to chápu, je těžké se nezamilovat do mě. Nicméně, Jardo, pojďme ještě chvilku počkat, až po volbách. Jakub Kovák! Děkuju.
Děkuji vám. Jakub Kohák, velký potlesk. Děkuju a zase někdy nashledanou.